Specifickou vlastní cestou jde společnost Dova Aircraft. Nabízí jak kompletně postavený celkovový dolnoplošník Skylark, tak možnost tento letoun postavit ze stavebnice. My jsme zodpovědní za certifikaci, za inovace, ale de facto vyrábíme stavebnice a potom se snažíme v různých částech zemí světa snažit prosadit výrobu, aby to bylo efektivní, tak zastávám názor, že je lepší kupovat stavebnice, protože do kontejneru 40-fítovýho se vleze třeba 5 stavebnic a samozřejmě ta cena se rozpočítá potom do toho ready-to-fly letadla, takže se snažíme zavádět výrobu v různých státech. Ve firmě Dova Aircraft připravili pro zájemce o stavbu užitečnou pomůcku. Máme obrázkový manuál ke stavbě Ready to Fly letadla, což si myslím je takový unikum. Je to téměř taková IKEA a vycházel jsem i z IKEA, z amerických nějakých manuálů, aby to bylo, neříkám blbuzdorný, ale aby to člověk pochopil, který nemá vysoké technické vědomí, ale je schopný to provádět pod dozorem, autorským dozorem nějakého leteckého technika. Jednou ze strategií firmy Dova Aircraft je cílit na ty, kteří by se případně stavbou letadel chtěli živit. Když má někdo opravdu nějaký fortel rutinu, tak to dovede vyrobit za nějakých 150 hodin, dovede to letadlo dát do vzduchu. A zajímavý je na tom to, že de facto za 45 000 euro si koupí stavebnici, kde je kompletně všechno, základní motorové letové přístroje a může s tím jít do vzduchu. Takže hotové letadlo stojí 60 000 eur, anebo 45 000, tak máte diferenci 20 000 a to si myslím, že to je dostatečná motivace pro toho, aby si někdo rozhodl být z toho třeba živ. A jak je na tom Skylark s pasivní bezpečností? A můžem říct, že jsme vyrobili asi tak 230 letadel. Lítá to od Austrálie po Ameriku, po Kanadu. A může říct, že některé letadla i popadaly. Naštěstí nebo na neštěstí těch pilotů, že to byla, vždycky to byl lidský faktor, že nezvládli pilotáž, ale naštěstí pro nás i pro ty piloty, že nikdo se v našem letadle ještě nezabil a máme případ, že někdo rozbil totálně Skylarka a opět si objednal toho samého a asi tomu věří, tomu letadlu.